Tajemníci pana prezidenta jste určitě poznali. Kateřina Brožová. Sleduješ novoroční projevy? Někdy ano. Připravuju u toho čočku. A nebo si hraju s kačenkou. S kterou? To jsem čekala, no. No tak. S tou svojí, Zdendo. Já vím, ale s kterou? S tou menší. Děkuji, zase nic nevím. No s dcerou. No jasně, no jasně. Začala jsi někdy nějaký pracovní briefing? Asi jo, ale ne moc často. V mý profesi se to tolik nepěstuje. Pak si na jeden mrkni. Tak jo. Přátelé, já budu stručný, abychom všichni stihli coffee break, případně welcome drink, takže já rovnou přejdu k hodnocení výsledků hospodářské činnosti za minulý kvartál. Myslím, že se nemáme za co stydět, nikdo z nás. Ano, dnes jsem si nevzal projektor jako obvykle, trošku jsem se obával, že by mi moji prezentaci mohl někdo hacknout přes Wi-Fi, takže jsem to pojal trošku jako handmade. Pojďme na to. Takže jak sami vidíte, došlo k dramatickému zvýšení GPD na neuvěřitelných 215 jednotek. Zároveň došlo ke snížení APD na 54, což je nevídané, a k dramatickému zvratu v BPD a DPD. Jak vidíte, sami 132 a 115. Mám to totéž tadyhle od našeho sale managera. Je to naprosto shodný diagram, ovšem tadyhle jsem si ho malinko strečnul, takže to nevidíte, proto to mám tady. Teď vám odprezentuji meziroční vývoj našeho cashflow v posledním turnu a ani tady se nemáme za co stydět. Pojďme se podívat na další diagram, ovšem toto je vývojový diagram, který nám tady měl odprezentovat náš marketing director s PR managerem. Ovšem teďko mi kolnul, že ty slidy nemá úplně ready a teprve to cpě dokumentovat. Nevadí, abych vám tady ze stage sdělil zásadní message, a sice, že i v následujícím období chce naše company zvýšit náš zisk a rozšířit také portfolio. Pokud nám vyjde deal s těmi supermarkety, tak se opravdu máme na co těšit. Ale při této implementaci informací nesmíme zapomenout na jednu zásadní věc, a sice, že jsme tým. A i tady platí, že jeden za všechny, všichni za jedno. Dotazy, připomínky, všechno jasný? Nikdo? OK. Takže Jardo, hybně prdelí a mazej do práce. Takovýhle plácání játrama pro jednoho metaře. Čím jsi chtěla být ty, když jsi byla malá? Já úplně, když jsem byla nejmenší, tak jsem chtěla být kosmonautkou. Fakt? Mm-hmm. Co metařka si nechtěla být? To zrovna ne, ale zametat umím velice dobře. Já jsem totiž jezdila hodně let... Takhle, když je to potřeba. Když je to potřeba, tak proč ne? Já jsem jenom chtěla říct, že jsem jezdila dlouhý leta na koni, víš, a tam se zametá a háže vídlema velice často. Vím, jak ti to šlo na koni? Dobře. Myslím, že to není rozvádět, jsme tady probrali kačenku, teď zase na koni a tohle, to dobře, tak. Co bys poradila divákům v televizi, který teď tráví Silvestra u televize, co bys jim poradila, aby v tom dalším roce byli spokojenější? No, aby nebrali všechno tak vážně jako já, budete spokojenější. Příští rok je volební, půjdeš volit? Jistě. Nebudeš volit nějak jinak, nebo normálně běžně? Budu volit normálně, ale koho to ti neřeknu. Jo, já budu taky volit, ale o dva dny dřív. Jo? No. Hodím to do urny, co mi vyváží každý čtvrtek. Nechceš si zkusit projev nějaký? Ani ne. Aspoň s tím úvodem. Víš ten... Ne. A to už jsi si zkusila ve scénce. To je vlastně, to by bylo opakování. Taky, no. Tak nám aspoň zaspívej, jo? Tak jo, to moc ráda. Dobře. I wanna be loved by you, just you, and nobody else but you. I wanna be loved by you, alone, boop-boop-bee-doo. Kissed by you, just you, and nobody else but you. I wanna be kissed by you alone.
doodly-dum, poo. I wanna be loved by you, just you, and nobody else but you. I wanna be loved by you, my diddly-diddly-diddly-dum, boop-boop-be-doop.